Um, jmenuji se Veronika Kučijová a vítám vás všechny u poslechů rádia GGG+. Dnes nám přišel znepříjemnit už tak hrozný den mistr všeho hudobního stylu, DJ, umělec a vynikající zpěvák František Pojebal. Dobrý den. Dobré, dobrý. Jak se to stane, pane Pojebale, že každý den vstáváte s takovou hroznou náladou? Velmi jednoduchý. Stačí si každý večer před spáním o roh postele ukopnout palec. Asi nějak tahle. Až vám nehet ulítne z okna ven a spadne na chorou kočku. Vidíte ji tamhle? To je můj cíl. Vidíte, jak se škleví? Vyleze po stěně jako Spiderman. Leze. Měl bych seba. A vybleje se vám do ksichtu. Když se vám to děje zcela běžně a máte trochu chudou neděli, a chcete šetřit vodou, ani si teď zvratky nemusíte smejvat. Stejně to nikdo nepozná. To už je vidět, že jste profesionál. Umíte tak krásně podvájet. Teda... To umím taky. Předvádět! Nemusím si to ani představovat. A vůbec nezaspíval byste nám nějakou tu vaši hitovku? Jo, jo, ale asi to bude bez hudby. A to nevadí. Jo. Promiňte. Ty vratky, odkočky. Já, já jsem pojebal, směješ se, tak vypal. Jo, já, já jsem pojebal, domátý hukol. Vy ještě chodíte do školy? Někdy že jen tak čumím. A říkám si, co všechno umím. Vím, že jenom čumím. La, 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 la. Já jsem pojebal, směješ se, tak vypal. Já, já jsem pojebal. Je, bože, to je boží. Ale asi už nespívíte, prosím. Je toho škoda zpívat před ubohou Veronikou Gucciovou. Vy vy se jmenujete Gučijová? Zřejmě. Máte s tím problém? Ne, jenže se tak jmenovali moji rodiče. Přišlo mi to jméno namyšlené, a tak jsem se nechal po 18. narozeninách přejmenovat na Otakař, Arnošt, Bělehrad, Rudohlav, Spejofuk, František Pojebal. Rodiče mi umřeli, když mamince ruplikal hoty. Sourozence. A tak to skončilo. Byli to totiž sourozenci. Začali žít společný sourozenecký život. Teda do té doby, dokud na ně nespadal kufr se švédskovými povidly. Ale to je jiný příběh. A teď se asi ptáte, kdo jsem já? Já jsem švestka. <tězvěděk> budoucí švestkové povidla.